soupeřem bude karvinský rodák a obhájce titulu David Růžový panter Kozma. ...76,7 kilogramů. Růžový panter. Krištofič versus Kozma, titulový zápas. Samo jako vyzývatel, jak moc velký boj byla ta váha a co se na nás zítra chystá? Váha nebol žiadny boj, ja som profi, keď niečo poviem, tak to spravím, takže váhu som spravil bez problémov a zajtra sa ide po víťazstvo, idem si pre titul, som pripravený a teším sa na ten zápas. Děkuju moc, těšíme se taky. Samuel Pirát Krištofič. Šampione, bylo hodně řečí o tom, jestli udělá nebo neudělá Pirát váhu. Jak ty jsi překvapený nebo spokojený tím, co předvedl na váze a co můžeme zítra od tebe čekat? Já jsem čekal, že udělá váhu, to byla prostě jeho povinnost a udělal to, takže jako udělal dobře, ale tomu nepomůže jako na zítra vyhraju já a titul zůstane doma. Nějaká přesná predikce na výsledek? První kolo lokty. První kolo lokty, David Růžový panter Kozma.